Je tady pan Odvárka, je, vítejte, všechno nejlepší ke stoletému výročí. Tak a tohle, podívejte, tady se ukazuje, že vůle není víc než vědomost. Je to na tom dobře vidět. Přestože ta vůle je ohromná, dá se říct až nezlomná, chybí tam vědomost. A když tam není vědomost, tak to vůlí nenahradíte. Já myslím, že je to poučný pro i náš, přestože republiku chválím, ten vzdělávací systém zatím není dobrý. I když tohle není z Česka, pozor, tohle video. Ale je to na tom názorně vidět, co to dělá, když nemáte vědomost. Podívejte se na tu usilovnou a jak píšou nahoře, čím díl se budete dívat, tím více pobavíte. Protože jsou zajímavý ty úvahy. Jako ani jednoho nenapadne, že by to nemuselo jít. A tohle je z Benátek, přátelé, vidíte, jak se máme dobře i v tomhle hledu, taková, ale je tam potopa a je zajímavý, jak tam obsluhujou, se podívejte v holinkách, mají 20 cm vody a já jediný, co mě napadlo, jsou bezpečnostní předpisy. Podívejte se, jak tam chudáci v zatopených Benátkách, na druhou stranu mají vůli taky teda. Že hostěj v jakýchkoliv podmínkách, ale neumím si představit, tam je všude elektřina 220 voltů a takhle vody. Takže já bych se tam bál někoho dotknout. Já všichni mají ale holinky, to si na to koupili do práce. A tenhle je taky dobrý. Ten chce tohle maso a dívejte se, co dokáže. Úplně jako se dostal až do piruety. Tak, to by bylo všechno.